Pentru că, în
s-a spus că a trebuit un nașist. Nașist. Optimist istoric. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
Říkali, tak byste si to měli s náma aspoň někteří z vás tyhle zatancovat. Já vyberu na mátkou někoho. Nebo kdo se hlásí? No, tak pojďte, pojďte. Kluci, vypadnete tady nějaký moment. Tady mám pojďte. Já teda nemůžu, já musím rád. Jo. Jo, tak si za to můžeš sám. No, viděl, pojďte tak. Tak, teď jste to viděli, ty sloky. Je to sloku dáme na obrazovku, když jsme zdáli nějaké naše slunce. To byste nebyla první ani poslední. Takže někdo se tancuje. Někdo se tancuje. Někdo se tancuje.